Sedíme v našem improvizovaném studiu v zimní sportovní hale s českou reprezentantkou Kateřinou Novotnou, která získala v roce 2010 titul mistryně Evropy ve víceboji v kategorii rychlobruslení na krátké dráze neboli také v short tracku. Krom toho startovala třikrát na olympiádě, poprvé jste startovala ve svých 18 letech. Kdo vás k tomu přivedl, k tomu sportu? To přeci tady nemohlo v té době být vůbec rozšířený. No tak to bylo takový, se to vseběhlo všechno tak nějak samo. Já jsem vždycky chodila na veřejné bruslení v Benátkách a prostě jsem se bavila bruslením, vždycky mě to bavilo. A v rámci školy, v rámci škol proběhly závody mezi Dolení a Hoření s školou, to jsou takový dva rivalové, vždycky sportovní, tak byly závody školní, já jsem je vyhrála a ty závody pořádal svaz rychlobruslení a ty se mě zeptali, jestli nechci přijít na trénink, tak jsem přišla. A jak vypadá vaše příprava na olympiádu a jak se těšíte do Soči? Každý rok je příprava náročná, každý rok se snažím být nejlepší na mistrovství světa, na mistrovství Evropy, na těch nejdůležitějších mítincích a na olympiádu do Soči se hrozně těším, protože olympiáda je vždycky přece jenom jednou za 4 roky a je to něco výjimečného, je tam spoustu jiných sportovců a ty sporty se tam prolínají a je to nádherný svátek sportovní, takže já se hrozně těším a teď mám 2 měsíce na to se maximálně připravit, no, abych byla v té nejlepší formě v únoru v Soči. Já jsem se před chvíličkou bavil s vaším kolegou, který s vámi také do Soči poletí, s Vojtou Loudinem. Ten mi řekl a prozradil, že ten tým okolo vás, nebo okolo něj teda, je jednočlenný. Platí to i u vás? No, v podstatě ano, no. Já, ten tým okolo mě je v podstatě ten, že trénuju s Jindřichem Paříkem, to je trenér, se kterým trénuju už od začátku, v podstatě od svých 11 let. Takže ta spolupráce je dlouhodobá a ta druhá půlka je ten Vojta, no, se kterým jezdím na ledě, a což je prostě výborný, že se tam dostal a že nás bude víc. Ještě technicky se zeptám, diskvalifikace v short tracku je pouze při pádu, nebo jsou tam ještě nějaký další, jako jsou třeba fauly, jako počítá se s tím vůbec? Tak dřív to byla diskvalifikace, nyní se tomu říká penalizace. A jsou to různé situace, je to strkání, když prostě nedovolené strkání, nedovolené předjíždění, vykopávání do cíle, prostě různé nebezpečné situace. Nedovolené předjíždění, tak jak to vypadá? Tak to je, když si člověk pomůže, že jo? Když se pomůže prostě rukama, dejme tomu, nebo prostě celým tělem, prostě když do někoho strčí tělem a tím si pomůže, aby ho předjel. A teď ruku na srdce, jste taková ta čestná, která tohleto nikdy nepoužívá, nebo sem tam se to tam objeví, protože člověk přece jenom chce vydat ten maximální výkon a dostat se do té cílové čáry první? Já jsem bohužel ta čestná, no, já se musím naučit trošku jít si víc za svým, jo, i na úkor toho, že třeba někoho poškodím, což já moc neumím a v dnešní době se to právě o to víc mění, že všichni jsou takový rvavější a jdou do toho a hlavně trošku ty pravidla se pozměnily, že tam se předjíždí v podstatě na rovince a musí být člověk první v zatáčce. A když tam jsou ty dva lidi jakoby na stejno, tak záleží, jakou část těla tam má první. Když tam má ten předjíždějící už boky první, tak i když se střetnou, tak už to není faul. Takže tam je to takový už spornější a více lidi dovolujou. Vy jste narozená ve znamení lva. Je to myslíte si, že pro ten sport, že lev je poměrně dominantní, i to znamení, je to pro ten sport dobře, protože to je individuální sport, tak jako potřebujete, ale vy jste teďka malinko to popřelo. Tak je to dobře, tak já jako jsem i takovej vůdčí trošku typ, ale dlouho jsem v pozadí, až pak to vždycky přijde ke konci, takže já spíš... Nejde o to, že bych se nervala o to umístění a takové věci, ale spíš o tu čestnost a spravedlivost. No. Máme u mikrofonu trenéra Kateřiny Novotné, pana Jindřicha Paříka. Zeptám se, čtvrtý postup na olympiádu, to je úspěch. A je Kateřina poslušná jako svěřenkyně? Ano, je. Věnuje se sportu, rychlobruslení se věnuje naplno. Profesionálně je zodpovědná jak vůči svý tělesní schránce, to znamená nejen dobře trénovat, ale taky odpočívat, mít regeneraci, vhodně se stravovat, ale samozřejmě i v tréninku, když se tomu věnuje naplno, s
plnou intenzitou a s přibývajícím věkem se neustále zlepšuje technicky, protože náš sport je z těch třech sportů, které jsou rychlobruslařský, to znamená inline bruslení, rychlobruslení na dlouhé dráze a short track, tak short track je z těch sportů nejtěžší, nejobtížnější, a to jak technicky, tak vlastně takticky. Na olympiádě v Soči bude startovat na dvou tratích, na 1500 metrů a na 1000 metrů. V minulosti startovala i na 500, ale tam šel ten vývoj velmi rychle dopředu. Dneska v podstatě kdo nejezdí z žen 500 pod 44 vteřin, což v minulosti třeba v Torinu nebo v Salt Lake City byly časy mužů, tak kdo to nejezdí se žen, tak vlastně nemá šanci na úspěch. A ta kvalifikace na 500 je o to těžší. Kdybyste se bývala byla neumístěna na té školní soutěži na prvním místě a nešla dělat rychlobruslení a posléze tedy asi short track, tak co by z vás bylo? Máte vystudovanou určitě nějakou školu? Tak já jsem vždycky inklinovala k nějakému sportu, vždycky jsem vyhrávala školní závody v běhu, takže já jsem vždycky prostě byla takový typ jakoby sportovní, takže asi mi bylo předurčeno, že budu dělat nějaký sport, a to, že to bude bruslení, to jsem fakt nečekala, ale ten sport se mě v podstatě vybral sám. No. Vy máte na kolenou teď brusle, na kterých závodíte, můžete nám je malinko popsat? Jsou, jak je vidět, jiný než na hokej, na krasobruslení, jak jsou diváci zvyklí. Ten nůž má asi tak 42 cm, chlapi používají trošku delší, i trošku kratší se používají, ale víceméně okolo 40 cm. Je tenký, jak je vidět, tak na té botě je vyosený ven trošku, když se podíváte, tak není na prostředku. Jo. A ta bota je nadkotník, asi tak, je pevná. Já mám zrovna dělanou, já mám dělanou na nohu přímo od litek, takže že sedí na noze dobře, je pevná. Na tom se člověk musí naučit stabilitu a prostě bruslit. A potom při tom bruslení jde o to, že i ta brusle se ohýbá, že když se člověk podívá, tak je prostě takhle prohnutá, takhle ohnutá, vyosená, a ještě má určitou kolíbku. Jo, že samozřejmě nemá tak velkou, jako mají hokejový brusle, ale prostě určitý poloměr kolíbky to má. Takže to jsou speciální brusle na short track. Jsou poměrně ostrý, když se nabruslej, ale my máme povinnost používat neproříznutelný kombinézy. Když závodíme, tak pod tou kombinézou, která je vidět, která je spíš jenom jako okrasná, tak je pod ní i neproříznutelná, která je povinná. No, kevlarová. No. Potom používáme helmy, to je taky důležitá věc při pádu, nebo když se něco děje, a rukavice, tady to většina lidí zajímá, protože šaháme na led při jízdě, když máme velký náklon, tak prostě tam máme takovýhle udělaný, některý jsou umělý, něco je z lepidla, prostě dá se udělat cokoliv, prostě aby to bylo hezký, aby to drželo a klouzalo na ledě, takže aby se neodřela ta rukavice v podstatě, takhle. Je velký rozdíl mezi bruslemi na short track a klasické rychlobruslení na dlouhé dráze? Na dlouhou dráhu brusle jsou trošku nižší a potom mají volnější patu. Tady takhle to není tak pevný, a hlavně jsou to klapačky, takže tady tenhle prostor je volný a vlastně od té brusle se dá odklápět ten nůž. Tady to je pevně na dva šrouby přidělaný, nesmí se to hnout. Ale jenom odklápět, když chcete, ne? Třeba ne, to je vlastně, tam je na tom ledě, tam je systém takovej, že tady je pružina v podstatě, a tady je pevná část, tady je pevná část, a tady vlastně na tom konci se to dá odklopí a zase přiklopí. Při tom bruslení v podstatě. No, při odraze. Tak vidíte sami, vážení diváci, není brusle jako brusle.